ráda? Tohle je super rychlý motocykl. Jmenuje se Gabrielův pes. Páni? Žádali jsme vás, abyste opravil auto. A když jsme vás potom neviděli, došlo mi, že něco chystáte. A tohle to by mě ve snu nenapadlo. Žijová! Hej, jaká rychlost se z toho dá vymáčknout? Je to 1500 motor. Vytáhne 150 mil. Základem je nejnovější model Harleye a nadupal jsem do něj všechny technologie pro velké zvýšení rychlosti. Huh? Už jsi všimla. Když to tlačítko zmáčkneš, můžeš použít raketový pohon pro super akceleraci, ale jen dvakrát. To je úžasné! S tímhle budu schopná chytit toho černého psa. Je mi líto, ale nevyrobil jsem ten stroj pro Magdalénin rád. Co? Tak vy nám ho nepůjčíte. I když mě necháš polaskat kozičky, půjčím ti ho. Rosetto! Strašná věc! Čertu, zase ten zatracený starý knírač. To je teda ale situace. Hej, proč jsem ještě nedorazili po sily? Ty jsou právě na cestě. Přesně tak. Gotyho rodina totiž skončila v podstatě jako krmení pro toho černého psa na hlavním nádraží. Právě teď utíká a míří tunelem metra na západ. Řád vyslal milici a políčil řadu soustředných pastí kolem toho místa, ale je možné, že naše zábrany z krucifixů ho nezastaví. Ládem. Přijmi svou podobu. Ritter, Juval! Rozsekej ho na kusy! Multigaster! No to je mi ale podívaná. Já nevím, prostě se rozdělil a nedá se s tím nic dělat. A není to tvoje dílo? Neměl zkrátka ještě úplně hmotnou podobu. Řekni, proč nedokážeš nic jiného, než mi pořád dokola dělat problémy? Co tím myslíš? Krono, musíme jít za tím, který utekl. To asi nepůjde. Co budeme dělat? Takhle toho černého psa nemůžeme pronásledovat. Krono, spojil ses už se starším? Je to k ničemu, nebere to. Zdá se, že metro není v jeho dosahu. Nemá to smysl. Kletba, která ho žene vpřed, neskončí, dokud nezardousí posledního mafiána v New Yorku.
Nikdo ho už nezastaví. A proč? Proč? Vždycky dojdeš tak rychle k závěru, že něco nemá cenu, ha? Proč je to tak? I když mám sebevětší potíže, i když mám bolesti, nevzdávám se za žádnou cenu. Proč pak bych to dělala? Všichni ti, které zabíjí, jsou jenom nepotřebný lidský odpad, který si to jednoduše zaslouží, rozumíš? Přepadení, vražda, narkotika. Tohle je jejich odměna za jejich skutky. To není pravda. I když ti lidé spáchali zločiny, žádný člověk si nezaslouží zemřít. Rozhodně ne takhle. Sladká slova. Ale tahle chamra ti nemá se slovy, kterým věříš, moc společného. Milovat bližního svého, to je zcela mimo jejich chápání. Pokud se nejedná o jejich vlastní cíle, nezáleží jim na tom, kdo zemře a kdo ne. Chceš mi namluvit, že bys kvůli takovým lidem riskovala vlastní život? Ha, takové pokrytectví. Co jiného si dá od sestry čekat? Člověk by měl myslet nejprve na sebe a pak teprve na ostatní. Tohle je totiž jediný racionální přístup k životu. To je pravda. Všechno, co tu říkáš, je možná pravda. Ale fakt, že je to pravda, mě přivádí k šílenství. Protože i když mě nazveš pokrytcem, nebo mě budeš za mými zády pomlouvat, nemůžu zůstat klidně stát a dívat se, jak někdo zabíjí lidi. Tak je některé z těch tvých kouzel doopravdy rychlé, co? Cože? Ukážu ti teď, jakého ducha má někdo, koho nazýváš pokrytcem. To je perfektní! Jsi šílená! Ty řídíš jako blázen! Pane Johe, to je ale otravná. Vidím ho! Připravit se? Pozor! Udržuj směr! Co? Dáváš mi rozkazy? Ty v hušem! Střílet zezadu fakt nemá smysl. Satelo, drž se těsně za ním. Musíme před něj a vpálit mu to do hlavy. Cože? Počkej, co máš v plánu udělat? Tak jeď! Před něj se nedostaneme. Ještě nám neutek, zkus to znovu. Tak jeď! Přines pokoj ztraceným ovcím, dej věčné spočinutí vlčím smečkám a přivolej na ďábla kladivo smrti! Stalo? Ne! Co to mohlo být? O bože! Rychle pryč! Růza! No tak, vždyť to dopadlo dobře, nebo ne? Upřímně řečeno, nechci už s tebou nikdy nic mít. Nezapomněli jste na mě vy dvě? Haló, mluvím o sobě. Nezapomněli jste na mě? Pokračování příště.